Únos Jakuba se zdařil. Jakub je vězněm profesora Bechra v jednom z pokojů jeho nervového sanatoria. Jednoho odpoledne ho přijde navštívit Richard Onesorg. Velice otevřeně mu vysvětlí celou situaci a předloží nabídku. Jakub dostane pas na jméno Gerhard Wagner, velkou částku peněz v dolarech a letenku do Brazílie. Podepíše revers, podle něhož cestu podniká na vlastní přání. Pak už následuje jediná podmínka. Zůstat v Brazílii rok a nedat o sobě naprosto žádnou zprávu. Jakub zprvu váhá, pak ale nabídku přijme. Onesorg odveze Jakuba na letiště na předměstí Vídně, odkud ho aerotaxi dopraví do Ženevy a tam nasedne na karavelu letící do Brazílie. Vše se zdá být naprosto v pořádku. Aerotaxi startuje. Ale Jakub měl zřejmě v záloze připraven docela jiný plán. Za letu přes Rakousko se mu se značným úsilím podaří zneškodnit pilota, sám se ujme řízení letadla a přistane v Salzburku, kde zmizí. Bechr zuří. Onesorg také. Hennig, který se o celé akci dozví od doktora Henkeho, informuje policii. Začíná rozsáhlé pátrání po Gerhardu Wagnerovi. Pátrá jak policie, tak soukromá agentura Richarda Onesorga. Jakub Wagner si v půjčovně aut najímá vůz a odjíždí. Než ho kdokoliv z pronásledovatelů může zadržet, překročí československou hranici. Stárnete. Ale profesore, nemohl jsem přeci předpokládat, že ten náš klient je blázen. Před 20 lety jste se dokázal vypořádat se složitějšími případy. Tenkrát jsem měl ovšem k dispozici daleko dokonalejší aparát a taky jsem měl větší možnosti. Celý výsledek je, že rán je pryč. Vy i já máme na krku policii. Jednal se jako diletant. Máte přece stejný zájem na tom, aby ten muž nemluvil, ne? Policie nám nic nedokáže. Mám všechno od Jakuba Rána podepsané. Neudělal jsem nic protizákonného. Nešlo o únos, s odjezdem do Brazílie souhlasil. Jméno Gerhard Wagner udal jako své pravé jméno. Řádně podepsal všechny formuláře. Takže jsem to za něj jenom na policii vyřídil. Mohou nám leda vlíct na záda. Spíš nám půjdou za zadkem. Nemám strach. Vím, jak je se třást. Jenom zjistit, kde teď je. Odjel do Československa. Jak to víte, že odjel právě tam? Mám své styky. Musím vědět, co tam ten člověk dělá. Každý jeho krok. Taky bych rád. Očekávám, že tam pojedete za ním. Já? Nebylo by lepší, kdyby jel Ulrich nebo Reinecke? Když už jste dostal celou věc do takovéhle brindy, tak si ji vyřídíte sám. Víte přeci, že bych se nerad objevoval na některých místech. Asi budete muset. A jestli nechcete, byl bych nucen naši úmluvu zrušit. To by vám nebylo příjemné. Co?
Tady je šek na výlohy. Mohu si zavolat do své kanceláře, prosím. Haló, Eva Kellerová. Sežeňte Reinekeho a Ulricha. Ať si zbalí věci. Pojedeme na několik dní pryč. No řekněme na týden, vy také. Perfektně česky, pane Wagnere. Ano. A nějaký čas jsem tady v Čechách žil. To mě těší, pane. Já doufám, že se vám pokoj bude líbit. Je to třetí patro, číslo 318. Děkuji. Že se po Jakubovi slehla zem. Naše hlídky pátrají po celé zemi. Mimo to jsem požádal pohraniční přechody o seznam osob, které překročily hranice od okamžiku, kdy to aerotaxi přistálo v Salzburgu. To už může dva dny trvat, než dostaneme zprávu. Ano. Onesorky, jak víme, opatřil Jakubovi pas na jméno Gerhard Wagner. A Wagner je u nás jako smetí. Přesto si myslím, že máme určité vodítko. Ano, v čem? Je to Onesork. Onesork? Dostal jsem soukromou zprávu, odjíždí do Československa, do Prahy. Proč právě do Prahy? Napíši vám osobní doporučení pro velitele pražské kriminálky. Úřední žádost už si vyřídíte sám, že? A jeďte i hned, přeji vám šťastnou cestu. Děkuji vám, pane policejní rado. Dobrý den. Dobrý den. Čím mohu sloužit, prosím? Chtěl bych nějakou spolehlivou pistoli. Prosím, pane. Prosím. Co říkáte téhle? Je to krásná a naprosto spolehlivá zbraň. Dobrá, vezmu si ji. Dobře. Prosil bych povolení ke koupi. A zbrojní pas. Jsem rakouský státní občan. Děkuji, to je v pořádku. Přejete si, pane Wagnere, ještě něco jiného? Brokovnice nebo kulovnice? Tak lacino jako u nás nikde nekoupíte. Ne, děkuji. Prosím, jak si přejete? V jaké valutě hodláte platit? Ještě prosím, dvě krabičky nábojů. Celnice. Ano, budeme vás čekat. V 10. Naschledanou. Přijede jejich zmocněnec. Řeknu to šéfovi. Prosím. Pane Radu, máme tady hlášení z pohraniční služeby v Gmindu. Dnes ráno v 9.17 překročil naše hranice směrem na Československo Richard Onesork. Jel vozem Mercedes 190 modré barvy, poznávací značka V14513. V pořádku? Úplně. To je... Pan komisař Eberhard z Vídeňské kriminální ústředny. Těší mě. Vůz pro vás je připraven. Děkuji. Recepce Alkron. Ano, máme volný pokoj ve čtvrtém patře s koupelnou. Ano, ano, znamenám si. Pan Albert Hénik z Vídně.
Ano, budeme vás čekat. Ano, nashledanou. Přál jste si něco, pane Wagnere? Ano, odpoledne asi odjedu za svými příbuznými a známými. Možná, že se tu den či dva neobjevím. Ovšem pokoj budu platit. Prosím, poštu vám uložím ve vaší přihrádce. Ano, jestli nějaká přijde. Prosím. Hotel Jalta. Prosím, pokoj číslo 116. Hello. Cože? Vezmi si taxík a sleduj ho až na výpadovku. Potom zavolej. Musíš zjistit směr, kam jede. Nevím, pane plukovníku, jestli se mě podařilo dostatečně objasnit, oč nám jde. Uznávám, je to všecko nesmírně labilní. Chceme něčemu předejít a nevíme vlastně čemu. Ovšem, náš muž je teď někde tady u vás. Naše služebny vám vyjdou samozřejmě vstříc. Jako průvodce jsem vám přidělil nadporučíka Majera. Odpoledne vám ho představím. Dobrý den. Československá celní a pasová kontrola. Mám pro vás zprávu z Vídně. Kromě Oneselka překročil naši státní hranici i továrník Hénik. Nemůžete zajistit Oneselkovo sledování? Ano, ale to bych musel znát důvod, pane komisaři. Organizoval únos Gerharda Wagnera. Žádáte, abychom ho zadrželi? Ne. My totiž nemůžeme dokázat, že to únos byl. No, my uděláme, co je v našich silách. Děkuji, pane plukovníku.
skupinu Ogara a Opleta už Němci likvidovali. A vždycky se tam objevili Indiáni a vojvoda. Máš důkazy? Mám na to čuch, kamaráde. Ty dva jsou jen figury pro špinavou práci. Hlavní zrádce sedí na štábu. Kdo? Brenner, dám na to krk. Neznám. To je naše spojka na brněnský gestapo. Podívám se na to. No, když budeš mít čas, podívej. Já bych ty dva, Indiána a vojvodu, zlikvidoval nejradši hned na místě. Veliteli, Blíky 245 hlásí se sáky. Jsme obklíčeni. Jsme obklíčeni! To je nesmysl. Před půlhodinou jsem byl na zoře a prošel celý cíl lesa. Kdo ví, co jsem si chtěl? Měli větší mluvu. Podíváme se na to. Co se vám stalo? Nic. To nic. No, byl cigaretka. Moc Nobel. Poslyšte, prý se tu kdysi bojovalo. To jo, byli tu partizáni. Ale Němci je do jednoho pobili, tady na tom palouku. Vytáhli je ven jako králíky. To se jen tak nechali? Byli v pasti. V jaké pasti? Někdo je prásknul. No, to se stává. A kdo? Jo, to už se asi nikdo nedoví. Neříkejte, že se letos o někom nepovídalo. To víte, že povídalo. Třeba o Jožovi Homolkovi. Chlap teda, jaký má bejt. A partizán celou válku. No a pak mu najednou právě chtěli přišít celou tuhle věc. A kdo? Zlý huby. To víte, bylo po válce. Ale vysekal se z toho, to jo. Jenže začal chlastat. A já se ani moc nedivím, když mu otrávili kus života. Chlastá jako duha a zase řeči. Jaké řeči? Kde prej na to bere? Co je komu do toho, ne?
A kde na to opravdu bere? Má nějaký příbuzný v Argentině, říká. Asi bohatý. Sem tam mu něco pošlou. A on tu někde bydlí? Baže, v takový chatrči pod hotelem na stráni. Ale každý večer ho najdete v té taverně na Pustevnách. Taky mě někdy pozve na skleničku. No tak, buďte zdrav, dědo, a zakuste si. Cizina, že jo? Radím snad dost, ne? Prase opilý. Tak to jsi neměl říkat. Dál! Zahoď to, Jožo. To by se ti hodilo.
Proč nehrajete? Tak pojď, dovedu tě domů, Indiáne. Kdo jste? Jdi. Tak kdo jste? Ty jsi mě nepoznal? Nějakej trouba z hotelu. Aby to tebe i mě nemrzelo. Počkej. Musíš mi říct, kdo ti dává tolik peněz, Indiáne. Neříkej mi Indiáne, sakra, nemám to rád. To chápu. Kdysi ti tak říkali kamarádi, dovedl si chodit tiše jako Indián na průzkum. Kdo jsi? Já tě nepoznávám. Krycí jméno Liška. Já věděl, že jednou někdo přijde. Tak pojď. Musíme se něčeho napít, stará vojno. Volný soud kvalifikuje tento čin jako vlastizradu. Odsuzujete se k trestu smrti zastřelení. Trest bude vykonán okamžitě.
to nebyl. Já nikoho neudal, to všechno... Kdo? Tak kdo? Byli jste tři Indiáne. Ano. Hugo Strnad, krycí jméno Vojvoda. Víš? Ano. Kde je teď Strnad? Je lesníkem. Kde? Na Šumově. Přesně. Je to za Zejbyšem. Blízko jeho spole na křižovatce, hájovna číslo 218. To on ti posílá peníze na chlast? Ano. A odkud je bere on? To já nevím. Kdo a kde je Helvét? Je to Brenner. A za co vám dává peníze? No, aby jsme mlčeli. Aha. Takže Brenner je i teď velké zvíře, co? Jak se teď jmenuje? Já nevím. Kde žije? No na mou duši nevím. No tak rychle. Ježišmarja, já to opravdu nevím, tak se zeptejte Huga, já jsem to nikdy ani nechtěl vědět. Já... No dobrá. Tak teď se postav do pozoru, Indiáne. Co to znamená? Jednoznačně jako vlasti zradu. Odsuzujete se k trestu smrti zastřelením. Trest bude vykonán okamžitě. Přece mě nezabijete teď. 20 let po válce. Soud tě odsoudil k smrti. Já jenom vykonám rozsudek. Jaký soud? Polní soud. Jste tu přece sám. Je nás tu všech 23. A možná i víc. Ale to není možný, to... To je vražda! Trest bude vykonán okamžitě. Ne. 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 Staň. Ne. Staň. Je to rozkaz. Chceš zavázat oči? Ne. Chceš se napít? Ano.